Poslouchej knihy CZ uvádí Rudyard Plink První kniha džunglí tůme Miláček slonů Čte Rostislav Trtík Třetí část Desítky a desítky slonů stály buď hlavou proti sobě, nebo se v párech procházeli po mítině, nebo se kolébali a pohupovali každý sám pro sebe. Dokud bude klidně ležet kála nágovy na krku, to tůmé věděl, nic se mu nestane. Vždyť ani v divoké vřavě v Kédě se divoký slon neožene po člověku sedícím na krku krokému slonu a neschodí ho na zem. A co teď bylo slonům po lidech? Najednou sebou sloni trhli a nastražili uši. Zaslechli v lese kovové cinknutí. Ale to jenom padminí. Miláček Sáhyba Petersena s urvaným kusem řetězu supila a funila do kopce. Nejspíš se utrhla od kůlu a přihnala se tam rovnou z tábora Sáhyba Petersena. A tu spatřil malý tůmé jiného slona. Toho neznal. Měl na hřbetě a na hrudi hluboké jizvy po provazech. Také asi utekl z některého tábora v horách. Nakonec už nebylo v lese slyšet další slony. Kalánák se vyvalil ze svého místa pod stromy do středu zástupu a kvokal a frkal a všichni sloni se dali po svém dořeči a procházeli se pomítině. Malý Tume v leže shlížel na desítky rozložitých slonů, jak mávají ušima, pohupují tělem a koulí očkama. Sloníkli klapaly, jak o sebe náhodou zavadili, suše šustili dvojice trupů, obrovské plece a slabiny se v tom chumlu o sebe třeli, veliké ocasy se ustavičně mrskaly a svištěly. Měsíc se schoval za mrak a kolem tůmého byla černá tma, ale tiché hemžení, strkání a funění neustávalo. Věděl, že kolem Kála Nága jsou spousty slonů a že s ním z toho zástupu nemůže žádným způsobem vycouvat. Zatěl zuby a celý se třásl. V kédě aspoň svítí pochodně a lidé tam pokřikují. Ale tady je sám a sám v úplné tmě. Jednomu dokonce zavadil nějaký chobot okolena. Jeden slon zatroubil a hned se všichni na několik vteřin přidali. Bylo to strašné. Jako déšť srčela rosa ze stromů na neviditelné hřbety. Pak se ozvalo tupé dunění, zprvu nepříliš silné a malý Tume nevěděl, co by to bylo. Ale dunění sílilo a sílilo. Kalánák zvedl jednu přední nohu, potom druhou a zas je spustil na zem. Raz, dva, raz, dva, pravidelně jako buchar. Sloni dupali všichni naraz. Znělo to, jako když v ústí jeskyně víří válečný buben. Rosa ze stromů spadala, až jí tam nezbyla ani kapka. A dunění neustávalo. A země se houpala a třásla a malý tůmé si zacpal uši, aby to neslyšel. Ale mohutný, drásavý zvuk mu probíhal celým tělem. Dupot sterých, těžkých noh do syré země. Párkrát ucítil, jak kálá s ostatními se několik kroků dere vpřed. A místo dupání bylo slyšet, jak se láme a praská šťavnatý zelený porost. Ale za chvilku už zas zazněl dupot noh o tvrdou zemi. Někde na blízku zapraskal a zasténal strom. Malý tůmé vstáhl ruku a nahmatal kůru, ale kálánách se s dupotem šinul ku předu. A tak tůmé nepoznával, kde na mítině vlastně je. Sloni byly sticha. Jen jednu chvíli asi tři slůňata vykvikla najednou. Sloni do sebe chvíli šťouchali a strkali a zas už dupali dál. Trvalo to snad dobré dvě hodiny malého, tůmého už všecko bolelo, ale v nočním vzduchu zvětřil blízké svítání. Za zelenými kopci se bledě žlutě rozbřesklo a při prvním slunečním paprsku ustalo dupání jako na povel. Malému tůmému ještě ani nepřestalo hučet v hlavě, ještě se ani nenarovnal a všichni sloni zmizeli. A zbyl tu jen kálánák, padminí a slon s jizvami po provazech. Ani hlásek, ani šelest na svahu neprozradil, kam se ostatní poděli. Malý tůmé si div oči nevykoukal. Ta mítina, jak si ji pamatoval, se v noci rozrostla. Uprostřed stálo víc stromů. Ale podrost a divoká tráva po okrajích ustoupily. Malý tůmé se rozlédl ještě jednou. Teď už tomu dupání rozuměl. Sloni udupali víc místa. Rozdupali hustou trávu a šťavnatý rákos na drť, tu drť na kousíčky, kousíčky na tenká vlákna a vlákna na tvrdou zem. Malý Tůmé měl najednou hrozně těžká víčka a zaprosil. Kálá nágu, prosím tě, držme se padminí a pojďme s ní do tábora sáhyba Petersena, nebo ti spadnu z krku. Třetí slon hleděl za nimi, jak odcházejí, zafrkal, otočil se a dal se na svou cestu. Možná, že patřil k malému dvoru nějakého domorodého krále nějakých 50, 60 až 100 mil tamtud. Za dvě hodiny na to sáhy Petersen právě snídal. Sloni, které v noci dvojnásob připoutali, začaly troubit a do tábora se přibelhala padminí, zablácená až po plece a vedle ní kálá nák s rozbolavěnýma nohama. Malý tůmé byl celý synalý a přepadlý a ve vlasech promáčených rosou měl plno listí, ale přece jen vypravil ze sebe pozdrav sáhybu Petersenovi a slabě zavolal. Tanec, sloní tanec, viděl jsem ho a umírám. Kdy se kálánák posadil, sklouzl mu Tumé z krku v hlubokém dlobě. Ale děti domorodců něco vydrží. A tak za dvě hodiny si už Tumé hověl v síťovém lůžku sáhyba Petersena s jeho loveckým pláštěm pod hlavou, posilněn sklenicí teplého mléka s trochou brandy a špetkou chyninu. A starým zarostlým, zjizvěným lovcům z džungle, kteří seděli třemi řadami kolem něho a hleděli na něho jako na zjevění, vyprávěl celý příběh krátce. Jak už to děti dělají? A tak to skončil. A jestli jen jedno slovo není pravda, pošlete tam lidi a to vidí, že sloni udupali víc místa v tom svém tanečním sále a že k tomu sálu vedou velké spousty stop. ma tam udělali víc místa. Viděl jsem to. Kála Nák mě tam vzal a já to viděl. Však taky Kála Nága moc bolí nohy. Malý Tůmé ležel a spal celičké odpoledne až do soumraku. A zatímco spal, Sáhy Petersen s Mačuou a Pou šli po stopách obou slonů 15 mil přes kopce. Sáhe Petersen chytal slony už 18 let a na takovou taneční síň přišel do posud jen jedinkrát. Mačovi a Povi stačil jediný pohled na mítinu a hned věděl, co se tu dálo. Ani nemusel rýpnout palcem u nohy do udusané, upěchované země. Ten chlapec mluví pravdou. Tohle udělali dnes v noci. A u brodu přes řeku jsem napočítal 70 stop. Podívejte se, sáhybe. Tady sedřela padmíní řetězem kůru ze stromu. Ano, ona tu byla taky. Hleděli jeden na druhého, pak se rozhlíželi kolem dokola a nešlo jim to do hlavy. Mravy slonů jsou nezbadatelné. Lidský rozum ať černý, ať bílý, na to nestačí. Už 25 let, spustil Machu a Apa. Chodím za svým pánem slonem, ale jak živ jsem neslyšel, že by nějaký lidský tvor viděl to, co viděl ten náš hoch. Při všech bozích našich hor je to, jak to jen nazvat. A zavrtěl hlavou. Domů se vrátili zrovna včas na večeři. Sáhy Petersen jedl sám bez stanu, ale pro tábor poručil vydat dvě ovce a nějakou drůbež, dvojitou dávku mouky, rýže a soli. Věděl, že bude hostina. Velký tůmé tam přiběhl rovnou z tábora v rovině hledat svého syna a slona a teď, když je našel, jako by se jich Obou bál. A před řadami uvázaných slonů se konala hostina v záři táborových ohňů a malý tůmé byl hrdinou dne. A ostatní snědí chytači slonů, stopaři, honci a poutači. A muži znalí všech tajemství, jak skrotit i ty nejdivočejší slony, ti všichni si ho podávali z ruky do ruky a jeden po druhém mu poznamenal čelo krví z hrudi čerstvě zabitého divokého kohouta na z toho, že je zasvěcenec lesů a džunglí. A když konečně ohně dohořely a v rudé záři polen vypadaly sloni, jako by je byly také namočili do krve, vystoupil Mačua Apa, vůdce všech honců ze všech két, Mačua Apa, pravá ruka sáhyba Petersena, Mačua Apa, který celých čtyřicet let pořádnou silnici ani okem nespatřil. Machua Apa, tak slavný, že neměl jiné jméno než Mačua Apa, vyskočil, vyzdvihl malého tumého vysoko nad hlavu a křičel. Slyšte mě, bratři, slyšte i vy, mý páni tam ve stáních, mluvím k vám já, Machua Apa, tenhle chlapec se už nebude jmenovat malý tumé. Ale tume je miláček slonů, jako kdysi jeho pradět. Celou noc se díval na něco, co jakživ nikdo neviděl. A přízeň celého sloního rodu a přízeň Bohu džungle ho provází. Bude z něho velký stopas, bude slavnější než já, než maču a apa. Jasným okem pozná čerstvou stopu, vyčichlou stopu i smíšenou stopu. Kédě se mu nikdy nic nestane, i když bude běhat pod břichem divokých slonů a spoutávat je. Když uklouzne před útočícím sloním samcem, samezo so pozná a nerozdrtí ho. Ehé, mý páni v řetězech! A rukou obkroužil řadu kůlů. Tenhle klouček viděl, jak na skrytém místě tančíte. To ještě žádný člověk neviděl. Zdejte mu čest, pánové! Salám Karo, děti moje! Pozdravte tu mého miláčka slonů! Ganga, paršát, hej! Híra gáč, burčí, gáč! katar gáč, hej! Padmíní, ty jsi ho viděla při tanci a ty taky, kálá nágu, ty perlo mezi slony! Hej, všichni najednou! Tu miláček slonů! Braho! A při posledním divokém výkřiku všichni sloni v řadě zvedli chobot, až se dotkl a vyrazili slavnostní pozdrav. Hromové troubení, jaké slýchá jen indický místokrál salámat kédy. A to všechno jen pro malého tůmého, který viděl, co nikdo předtím nespatřil. Tanec slonů uprostřed noci sám a sám v srdci garovských hor. Šiva a kobylka luční. Píseň, kterou zpívala děťátku, tu mého matka. Šiva jenž dával žeň a větrům velel vád, ubran světa, kdy seděl, když svět byl ještě mlád. Každému určoval podíl, jídlo, práci i osu. Ať král či rab byl, star či nenarozen dosud. Všechno stvořil šiva ochranitel, Mohade, o oh, Mohade, všechno stvořil. Pro velblouda podlák, pro dobytek píci, Mačino dal srdce tobě, synáčku můj spící boháčům popřál pšenici a chudým prosojen, žebravým mnichům droptů pár a vodu den co den. Dobytek tygrům dal, luňákům mršiny, vlkům, co v noci loví, notný kus zvěřiny. Na všechny pamatoval nic neodešlo s prázdnou. Parbati, jeho žena, lest přece nehoráznou, si smyslela. Z boha šivy, tak stropila si smích. Kobylku luční malou, skryla na ňatrech svých. Obelstěn byl šiva ochranitel. Mohadev, o oh, Mohadev, všem něco dal, velbloudům bodlák a dobytku píci. Kobylka byla malinká, synáčku můj spící. Když s rozdělením hotov byl, parbaty se. milion úst si nasytil pane, mně zdá se, Krom jedněch, Šiva směje se. Jídlo má i kobylka ta malá. Již hřejí ňadra tvá. Barbaty hned kobylku na ňadrech odkrývá. Ta dolístečku čerstvého své zouky zarývá. Užasne jeho žena a do prsou se bije. Vždyť šiva doopravdy nasytil vše, co žije. Všechno stvozil, šiva ochranitel, Mohadev, o oh, Mohadev, všechno stvozil. blouda bodlák, pro dobytek píci, Matčino dal srdce tobě, synáčku můj spící.